Čau, vítám vás u tohoto videa. Tohle video je v divném prostředí, ano, je to moje kuchyň a jsem tady i s Magďou. Čau. Takže to bude asi na kanálu M+M samozřejmě. My dnes zkusíme úplně jiný video, který jste na mém kanále ještě nikdy v životě neviděli. A to, jak si vyrobit plastelínu a z té plastelíny vyrobit nějaké věci pro LPS. Barvivo nemáme, takže vyrobíme přírodní plastelínu. Co budeme potřebovat? Tenhle kelímek, když si může vzít jakýkoliv, já mám takový speciální, jakože z plastu, aby se nerozbil. Pak nějakou misku, jakkoliv velkou, my máme velkou, protože budeme dělat takové malé těsto, tak aby se to nelepilo na stěny. Pak něco, co určitě doma v kuchyni najdete, což je mouka. Hladká, prosím vás, neptejte se mě, jestli může být polohrubá. Prostě hladká. A pak obyčejnou drcenou sůl. Takže, a teď, jak na to? Takže vezmeme si ještě nějakou lžičku. A teď ji tady nemám, tu, kterou zrovna potřebuju, tak použijeme jinou. Takže ještě lžičku. Začneme moukou. Magďo, nedělej to, mě to otravuje. A takhle celý hrnek mouky. Když to nebude stačit, tak klidně můžete dát 2. Podle toho, kolik chcete té plastelíny, jo, vidíte? Že naplňuju, doufám, že to natáčíš. Že naplňuju takhle. Jo, potom budu zase natáčet já a bude to zase třeba hňácat Magdě, jo. Já zatím dělám základ. Prostě celý jeden hrníček mouky. Jako řekla bych, že až po okraj. A kam dáme tu sůl? Sůl dáme půlku. A kam? Taky do té misky, my to budeme míchat jakože. Tak, tady máme celý hrníček mouky a ten můžeme nasypat pomalu do té misky. Ježiš, ono to nejde. Nastal menší problém. Mám to stopnout? Ne, dobrý. Už je to vyřešený. Myslím, že tohle stačí jako pro nás obě a nedělej furt to. Tak, ještě tam hodíme jednu lžičku. To potom soli musíme taky. Takže. A potom tady půlku soli, ano, půlku toho hrníčku soli. To prostě nějak odhadnete, tu půlku, já ji odhadnu. Takže do toho samého hrníčku dáme polovinu soli. A vodu nebudeme potřebovat. Vodu budeme potřebovat, ale tu máte snad jako kohoutek skoro všude. My pak budeme hňácat a to bude hodně nechutný, takže já potom nechci sahat na kameru. Prostě někam položíme. A jakmile tu budeme mít pořádně nahnácený s tou vodou, že jo? Vody dáváte tolik, kolik soli, ale to vám potom řeknu. Jako nemám přesně měřidlo, ale já bych řekla, že půlka je tak tohle. Řekla bych, že tohle je asi tak půlka. No. Takže nalijeme půlku vody, nalijeme půlku plastového hrnku soli. Tak já bych přidala ještě mouky, to není škoda trošku mouky přidat, aby ta sůl tam nedělala moc hrudky, tak není fakt škoda 2 lžičky té mouky přidat. Tak, a my si vrhneme na polovinu vody. Kohoutek taky, doufám, každý doma máte a polovina vody je asi taky takhle. Jo, to je možná i moc. Tak když mi dali, tak. Teď přijde ta nejhorší část, to mi věřte. Nalijeme tam vodu podle potřeby, jo. Asi celou, fakt takhle. Fuj, teď budu mít tak hnusný ruce. Ale já to dám. A takhle to začnete hňát. Pokud jste dali moc vody a jste moc piplaví, tak bohužel budete muset přidat mouky. Magďo, přidej mi tam tu mouku. Magďa, teď na chvíli položí kameru a přidá mi tam mouku. Tak budete mít tmu, jo? Tmu. To oni ví, že jo. Tak, budete mít tmu. Přidej, prostě sypej. Nebo lžičkou radši. Přiznala jsem to s vodou, tak přisypáváme mouky. A taky opatrně, já myslím, že stačí té mouky. Dokonce bych teďka i přidala vody trošku. Stačí. Říkám, že bych přidala vody a tím ještě přidat mouky. Tak já tím přidám krapet vody, jo.
Sorry, že to teďka nevidíte, jak to hňácám, ale to fakt nepotřebujete vidět, takovou hnusárnu. Dobrý, tak. Ne, dobrý. Nech to. Šla pro vodu do koupelny. Ale fakt málo. Tyjo, tak, to je. Komu se lepí ruce? Tolik. Ještě mi, tak nalítám jenom trošku, ne, dívej, nalítám trošku jenom, má zbytek vílí. Já ti řeknu. Stop. Ještě trošku vůky. Tak teď už to můžeš natáčet, já vím, že to určitě chcete vidět, aspoň trošku. Tak, a teď jak máte aspoň ten kus udělaný, tak ten kus chytněte do ruky a zkuste ho nějak hňácat už v ruce. Jo a musíte mít ještě nějakou misku, abyste do toho dali a zítra to nechce stuhnout a zítra to možná uděláme nebo dneska. Cože? Že to dneska že jak to budeme vyrábět ty věci, tak to natočíme asi zítra, protože najdeme jako misku a necháme to tam stuhnout. No právě, no to máš pravdu, že ta plastelina se dává do ledničky, jo, prostě. Tak až potom se z ní vyrábí. To jsme taky ve škole dělali, že jsme tu plastelinu nejdřív udělali, potom si a jak dali jste dolů. to měli dlouho v té ledničce? Tak jako den. Hned druhý den jsme to donesli jako do školy, takže to můžete jako nechat den v ledničce. Jo, a ještě takový varování. Když to nedáte do ledničky a necháte to jen tak to stvrdne. Je to normální těsto, není to opravdická plastelina, prostě to stvrdne. Když to nedáte do ledničky. Něco si vyrobte, buď to nechte stvrdnout, anebo to dejte zpátky do ledničky. Jinak vám to opravdu stvrdne a já mám už plný prsty toho. Tak já si jdu umýt ruce, to už vás nezajímá. Sakra. Co je? Nic mě štípe. Si jdu umýt ruce a tady nachystáme mouku a začneme z toho těsta něco dělat. Ale Tak jak vidíte, dali jsme si sem mouku, aby to aspoň trošku. Teď to těsto, které už máte předhňácaný a už trošku vypadá jako těsto, tak to dáte ještě víc dohromady a vyplivnete ho sem na tu mouku. Ono se v té mouce tak obalí a přestane se lepit. Doufám. Shake hands. Paní učitelce v polovině hodiny došla mouka, takže jako já jsem byla v prčicích, ale potom, když jsem to takhle dlouho mačkala, tak už se mi to přestalo lepit. Teď vidíte už opravdu mouky nepřidávat, protože už je tam té mouky zase moc. potom to budeš umývat. Co? Potom to budeš umývat. Ano, pořád takhle hňácat. Dokud se vám to nepřestane lepit a nebude to v celku. Prostě jakmile to začne vypadat jako těsto, nebo spíš jako plastelina. No myslím, že jsme nevybrali zrovna hladkou mouku, protože se to furt lepí. Takže ještě jednou zásilka mouky. Tak je to stopnu a jdu najít nějakou misku, jo? Proč? Do To se které dává to do jde? sáčku, do ty ledničky. Aha. Co? Tak já myslím, že toto může být hotový těsto. Být váma, tak bych ho ještě trošku pohňácela, jo, aby se nelepilo. A tohle už opravdu může být hotový těsto. Já v tom mám praxi. Magda to zkusí pak, ale já v tom mám praxi, protože my jsme to dělali ve třídě. Co? Takže Magda mi tady podala sáček. Takhle hotové těsto. Opravdu zvažujte, jestli už je opravdu hotový. Neboli Magdo, natoč to. Toto. Neboli praskněte s tím o stůl a když se to nepřilepí, tak je to udělané těsto. A nepřilepilo. Takže tohle je udělané těsto. Ještě bych ho pohňácela a pak když ho dáte do ledničky, tak tady ty díry jakoby zmizí, protože to stuhne. To je jako když dáváte do ledničky těsto. Prostě stuhne. Teď by měla přijít ta fáze, kdy tam uděláte takhle díru a dáte tam barvivo a pak to pohňácáte s barvivem, ale my uděláme prostě přírodní plastelínu. My barvivo tady nemáme. Někdy najdeme a nabarvíme to. Jo. Nebo vám ukážeme znova, ale jenom jak to barvíme. Tak, nyní máme takhle těsto, které musíme dát do ledničky. Pak si samozřejmě umyjeme ruce, ale to už vidět nemusíte.
Takže někam to prostě strčte do ledničky, hodinu si počkejte a pokud to bylo stuhlý, tak už můžete vyrábět. Takže v dalším videu uvidíte vyrábění věcí pro LPS z domácí plastelíny. Ukaž mě. A Magda se s váma loučí. Čau. Magda celou dobu byla jakože kameraman, takže jste ji neviděli a teď vidíte zase mě. Tak ahoj.